Dámy a pánové, sešli jsme se zde, protože Sergej Barakuda opět vydal klip. Vydal, no. A i s novou songou vlastně. No, to je pravda. Mm-hmm. Rolls Out a v Gabo feat. Znáš je, ty dva? No. Přiznám já Rolls Out už jsem asi slyšel. Mně přijde to Bugabo za povědomí, ale taky nevím. Já jsem dostal, měl jsem track s Doketýnem a s Hugo Toxem a Softculturem. A nevím, jak se jmenuje. Full House. Jo, Full House. Ty krása. Kamaráde. Ty jsou jiní znalci. Jdem na to. Jsou tři místa, kde můžeš v klidu žít. Kde? Mimo můj biznis. Wow. Kde mám mou cestu. Wow. A pryč z mých očí. Ha! Kapíš? Sergej! Mám kapsy na steroidech a kouřím asteroidy. Sklerokura smoke, bohatý na trichomy. Opravdové zbraně, jako v Battlefront. Rap game monopoly, křičím fuck the police. Chytaj na mě nervy, maj ze mě hemeroidy. Děvka z Británie, říká mi Hermiona. Volám právníkovi, kde jsou mé tantiemy. Nesu všechny love, chytám skoliozu. Když vysouvám kila, posílám kamiony. Prsten na malíček, jak malý lampiony. Žeru psilocybin, žádné žampiony. Žeru psilocybin, žádné žampiony. To je psilocybin. To je látka, která je v houbičkách. Nevím, no. To je lysolávka, že jo? No, jakože psychedelika. Jasně. Psilocybin. Hmm. Ne žampiony. A jak to víš? Všeobecný přehled. Dobře. Ale prostě ten bar, že prostě žeru psilocybin, ne žampion. Prostě to, ale ej, vidíš to? Tobě by to ne, ty prostě nevěděl, co je psilocybin. Yes. A prostě nenapadlo. Jako myslím, že většina lidí neřekl, no však právě, mě to nenapadlo. Já jsem si právě jako říkal, že to je dobrý bar, to jako musí pobavit všechny. A vůbec mě nenapadlo, že vlastně je hodně lidí, co asi neví. No většina, no prostě. Hustý. Brutální. Jedem dál. Se týče show, smířím na stadiony. Dvě lidi jsou mi v smíchu, hrároby mafiáni. Žijou ze staré slávy, půz nás mladé pány. Nemrdám plbé děvky, ale mladé dámy. Úplně vidím důvod, proč nás nemají rádi. Žádný Swarovski, nosím ty karáty. Sekám cihly koksu, jak bych měl černý pásek. Chain visí na krku, jak díl Hvězdných válek. Jsem český podnikatel, jako Franta Mrázek. Ty vole, hej, český podnikatel, hej, jako Franta. Toto je Sergej Mrázek. Toto je Sergej, prostě, starej. Ano. Ale úplně v totálně takové nové dobré formě, která je prostě vykrystalizovaná tím, co on už prostě teď má za sebou, jako teď měl takový období. Fakt, jel to fakt jak teďka ten americký vliv, prostě, že se táhl víc do toho zpívaného. Mm. A jakože vlastně u něho to nebylo vůbec na škodu. No to ne, no. Mně přijde, že on se tak jako ukázal. Úplně jako světle, že jo. Všem, jakože teď, jako podle mě se díky tomu stylu, co on teďka měl doteď, jako to ukázal širší veřejnost, no. No, že prostě se zalíbil více lidem. Což jako, určitě, že tak tam, co on jako dřív tvořil, tak to bylo spíš umířený prostě na menší skupinu lidí. Jako, z mojeho pohledu velice dobrý krok. Jakože v jeho případě úplně, možná nějací OG fans jeho staří jsou na straní. Ale tak to každý, to i Rytmus, Rytmančovi takhle zazlívá jako každý. No to asi, jako ono to tak je přirozeně, no, prostě jako jasně, nemůžeš být furt, nemůžeš mít furt stejný styl, nebo možná můžeš, ale chápu to, tak prostě měnil to prostě, tak kdyby prostě neskoušel nic nového, tak je to. No, jako kdyby ty lidi si uvědomili, že ta druhá realita, kterou oni chcou, by byla skutečná, tak prostě vlastně by to bylo hrozný za mě. To no. Toto je lepší prostě případ. Zručně, no. Takže jako za mě teďka ten návrat jeho do tady té staré tváře. No, dalo by se říct, tak prostě teď z něho cítím všechny ty zkušenosti, které nabral. Určitě, no, tak. A teď to prodává. Hmm. Neskutečně dobrý. Když vysouvám kila, posílám kamiony. Prsten na malíček, jak malý lampiony.
žeru psilocybin, žádné žampiony. Co se týče shows, měřím na stadiony. Vy lidi jsou mi k smíchu, rároby mafiáni. Žijou ze staré slávy, půz nás mladé pány. Nemrdám blbé děvky, ale mladé dámy. Úplně vidím důvod, proč nás nemají rádi. Žádný Swarovski, nosím ty karáty. Sekám cihly koksu, jak bych měl černý pásek. Chain visí na krku, jak díl Hvězdných válek. Jsem český podnikatel, jako Franta Mrázek. Mám kapsy na steroidech a kouřím asteroidy. Sklerokura smoke, bohatý na trichomy. Opravdové zbraně, jako v Battlefront. Rap game monopoly, křičím fuck the police. Chytaj na mě nervy, maj ze mě hemeroidy. Děvka z Británie, říká mi Hermiona. Volám právníkovi, kde jsou mé tantiemy. Nesu všechny love, chytám skoliozu. Už cítím bolest, dlho zažívá bolest. Trepové slzy stěkaly po tvári dole. Bol som tam dlho špíneš, budoval si povesť. Už nikdy nebude mi korist. Yeah. Na hlavy padá flow jak asteroid. Yeah. V blance Moonrocky je asteroid. Keď prídeme tam, vy musíte odísť. Karta sa otočila, je náš čas, urobte nám priestor. Magori so mnou ready, čakajú na gesto. Dobrý život all in, všetky ide za... To je ten Rosalt? Jo. To je on. Jsem velice rád, že prostě na české scéně, nebo nedá se říct o naší české scéně to, že by to bylo o jednom nebo dvou lidech nebo o jednom labelu. A jako teď je to o Rosaldovi. Ne, ne, ne. Celkově teď narážím na ten celkový počin a myslím si, že ta, že to nový album Sergeje bude, jako teďka si myslím, že teď to bude fakt jako úplně našlepaný. Track Jeď, byl zajímavý, ale řekl bych, že nám neukázal, nebo jakoby nebyl to největší hit, který bude na tom albumu. To asi ne, no. To asi, takový to možná je větší, že jo. No, jako za mě určitě. No. Jakože, a to si myslím, že jak, jako teďka, co Sergej předváděl doteď, on má rád hity. No podle mě jako... Je hitový typ. Jo, no jako, nevím, jestli teď jsme vynalezli nějaký termín, ale... Ale jakože možná jo, no, jakože mně přijde, že mu záleží na tom prostě, aby, že mně přijde, že jsou interpreti, kteří se řídí výhradně svým smyslem, podle mě. Nebo jakože Robin Hood teď prostě nedělal album pro fanoušky, ale pro svoje lidi. A tak to chtěl. A bylo mu jedno, jestli to bude líbit nebo nebude, prostě udělal to, tak to řekl. Ale Sergej mi přijde, že víc bych chtěl, aby, bylo jakože dbá na to víc, podle mě. No, aby to bylo jako hitový. Asi jako, jo, no. I když možná to asi tak asi každý chce hit, ale zase. Jasně, no, jako možná je to úplná píč. No. Nevadí, jde dál. Za prstou, málo komu verí, to ma naučil sam život. Na cestě dát mil, pri sebe pár tisíc, nikomu nič nevisím, stúpam plný plyn. Palinke za pozerám sa, ako stúpa dým. Hrezdím pistým, ktorý navždy odišli, rozlievam lím po zemi, aby som nový. Zase tam říkal, že Resident Beast, jen co odišli, zase tam mají Freak. To je hustý, no, jako, jak se postavili, no, přesně. No, jakože já se teda přiznám, že tu personu jsem... Ne, taky jsem neznal. Neznal, jakože to jako, asi není, jako, nebo asi je to pochopitelný, no, jakože když jste člověk někdo návrhář, nebo to byl nějaký návrhář, co je značí. No, jakože vlastník, no. Tak možná, no asi. No asi, jako zakladatel, že jo, takže samozřejmě. Asi to navrhl. No, nebo navrhoval, takže rest in peace. Rest in a peace. Jakože, je ta, jako, je tak mi překvapuje, jak jako je to, no. Jako je to docela dost teďka. Ale jako tak samozřejmě jako, je to dobře, ten ale... Freak se jako hodně cvolil toho rapu, že, takže to je asi. Asi jo, no. Takovým pochopitelný. No, asi jest. No teďka druhá reakce, prostě druhá zmínka, no. Taková, jakože je to zajímavá náhoda. Lietám vo hviezdách, pritom stojím pevne na zemi, ničoho sa nebojím. Mám kapsy na steroidech a kouřím asteroidy. Sklerokura smoke, bohatý na trichomy. Opravdové zbraně, jako v Battlefront. Rap game monopoly, křičím fuck the police. Chytaj na mě nervy, maj ze mě hemeroidy. Děvka z Británie, říká mi Hermiona. Volám právníkovi,
kde jsou mé tantiemy. Nesu všechny love, chytám skoliozu. Nech sa ti darí, kamarád, nech si zdravý, nech si šťastný, nech prosperuješ. Nech sa ti podarí všetko, čo chceš. Your current situation is not your final destination. With that being said, let's get this bread. Sergej! Máš za mňa hrmel, jaska z Británie, říká mi hrmel. Volám tárni, kde jsou mé tanty. Nesu všechny love, chytám skoliozu. Když posouvám, posílám kamion. Prsten na malíče, jak malý lampion. Tak on Gabu byl asi v tom fónu. Není to náhodou ten člověk, to ne. Nevím. Jako jestli je to on, tak sorry, to se jako omlouváme, ale to jako to, já to taky nevím. Já jsem si teda říkal, jestli to není v tom fónu ten člověk, co umřel, ten z toho fríku. No. To mě napadlo jako první, okay. Ale jako my neznáme jeho hlas, takže jo. Možná jo, možná ne. A Vugabo, a teď jenom, ne, to nějaký producent. Ne, to, to by tam byla. Tak buď to je někdo, kdo je zavřený od nich, anebo jestli je to ten... No, to z fríku. No, jestli je to... Nejme, no. To je jaký možný. A myslíš, že se jako na tom Sergejovým albu novým budou, jak budou takový začínající jména? Nebo jako myslíš, jako, že tam budou ty starý známý? Co s tím jako... No. Jako koho bych tam čekal? Jako na fítej třeba. Mm. Na pouliční. Čekal bych tam... Jako možná... No, ty vole... Přemýšlím. Smeka bych tam asi čekal. No. Smek dolara si možná i... Nebo ne? Měl něco, měl má něco dolar s Barakudou? No myslím, že ne. Rika asi ne. Takže Rytmáča, že jo, by tam mohli to mít Hektora. A nebo něco nebylo třeba z Karina. No, třeba s něčím šokujícím příjem. Tož byl tam Zajo, že jo, naposled. Na... Ten by mohl být podle mě i na Finese, tom. Na Finese. Jako mě na Finese, no. Jako někomu se ten track strašně. Loko, loko. Ten je taky napad. Hmm. Ale... No jako loko, loko si myslím, že by tam mohl být. Oni jsou za dobře. Já nevím, no jaký mají starý. Já si myslím, že jo, protože on je za dobře s Rytmusem. Jako já vím, že to nic neznamená, ale... Jako myslím si, že... Nemají problém spolu. No tak on je víc jako... Tak loko, loko je... Nebo Separ je proti... Loko, loko. Vlastně. To víme. Hmm. Nebo jako ten je proti Rytmáči i Loko. Ten je proti všem, že? Tak na Slovensku ne. Z Hákru je v pohodě. Separ? Jo. No, to, no, to asi jo, teďka vlastně. S Glebem taky. Takže jako neřekl bych, že zase jako... Jenom teda s kontrafaktem, no. A s Loko Loko. A nevím ještě s kým. No ale RS, tak jako to jsou asi moje tipy. Nevím, bez tak tam přijde něco nečekaného. Něco, co prostě jako všechny překvapí, si myslím. Asi jo. Nemyslím teď nějakého nováčka, ale spíš něco jako out of context bych typl. Jako, že něco... Třeba na... Iza. To až přijde. To až přijde. Hm? Tak to si myslím, že bude jako velký. Já si myslím, že jednoho dne to přijde. Že prostě Izo i Barakuda prostě nevíme přesně, co zatím je, nebo... A zase Izo je dost zásadový, že jo, tady v tomhle. Ale tak jako usmířit se umíjou. Jasně, tak myslím, že se usmířil jako Hákru s Izem? Jo. Jo, ti si myslím, že mám k tomu aj nakročeno. Izo a, teď Izo aj řekl, ne, že jsou v pohodě, že jako v přátelé. No však jo, ale jako a myslím ale, si, že ten... ale netvořil spolu. No však, ale to si myslím, že zase přijde. Že zase nebudou, jako prostě oni podle mě k tomu dojdou. A to, že ale tak to by porušil své zásady. Tak řekne prostě, že už to bere zpět, prostě já si myslím, že on je člověk, ale. Který prostě, tak můžeš, jako dájí se nějaký věci. Ale, že, ale ne, že bere zpět, ale tak on bere, nesnáší prostě Chrissy. A to je Danny. Jo, a ale co, a kdyby, jako a kdyby, já si a... myslím, že on by prostě mohl přestat jim vyčítat, že se s ním bavili, jako když se zamyslí každý zdravý člověk, a i on,
tak prostě Haha Crew s tím jako moc nemělo co společného. Já chápu tu zásadu. Jasně. Ale jako on už je podle mě si znamení spojení. Ale na tom se jako nedá nic jako ale pozor, vymyslet. Další argument. On rapuje prostě další o to, argument. O to je daný. Další argument. No. Co když, nebo je prokázaný, že vůbec ten 6ix9ine jako to fakt napráskal? Je to fakt někde jako, jako prokázaný? Já jsem to totiž nikde, jako já věřím tomu, že asi jo. Ale říkal jsem si, že prostě nikdo, ale on to ani neříkal. Jak se to jako dokázal? On asi on neměl ani snahu říct, já jsem to napráskal, on prostě vyšel a je teďka nikde v svobodě. No. A to je daný, no. Jako, nevím, no, myslím si, že by se usmířil. Dobře, ale s Barakudou by se usmířit mohli. Asi jo. Já nevím, tak jsou za dobře, nebo nejsou za dobře? No, viděl jsem Iza zmiňovat ho v podcastu u Bulhara, což jsem viděl poprvé v životě, že ho vůbec zmínil. Jako, no, to, ale řekl, ale mě nějaký bývě. Mně přišlo, že dělali, že se nevidíjou, jako. No, jak kdyby pro sebe neexistovali, tak mě připadá vždycky. A teď najednou ho zmínil, že prostě tam jako kde si se potkávali a jako že prostě spolu spolupracovali. Já to jsem věděl jako, ale prostě no. Nikde jsem neviděl nikoho o tom mluvit, nic prostě říct k tomu nikdy. Hmm. Takže teď jsem poprvé viděl takový náznaky, tyho, tady jsou úplně rozkrývací tady taktiky, tady je detektivní společnost. No a jako to je tak jediný, takže si myslím, že jako ti by na to mohli dojít, pokud tam není něco, co jako nevíme, což jako tam bude hodně věcí, ale jako něco tak vážného, že by to nešlo, ale nevím. Nějakých zákoutí to bývá spěná na furt. Přesně tak, no, musí ho prostě najít to správný zákoutí mezi sebou. Přesně, trošku utřít prach a povysávat. Přesně. A bylo by. No, tak jako za mě ten track, paráda, parádička, jakože Barakuda tam zkombinoval, mně přijde fakt to starýho, no. To jak jsem ale hned, jak to začalo, aj. Ta songa takový jsem stížel. Měl tam strašně dobře takový dobře drzý bars, že mně přijde, že on byl teďka poslední dobu takový plošší a tady měl hodně konkrétní. Nemoc výrazný, jakože skrz ty názory a tak, jako dřív známe. No, a teď byl, teď jmenoval, jako že mně přišlo, že víc takový konkrétní. Což jako není na škodu v tomhle rapu, hlavně jako v takovým jako tvrdým gangsta rapu by se dalo říct, tak vlastně ta konkrétnost mě přijde, že je tam jedna z nejdůležitějších z té tvorby. No, asi ano. Neřekl bych, že nejdůležitější, jedna ale je to prvek, který v tom, jako kdo je konkrétní, že? Neříkám, že Smek. No, pravda. Smek je hodně konkrétní. Izo taky. Ne tolik jak Smek, ale taky. Taky dost. Jako všichni takový, jakože Smek asi nejvíc. No. Možná ICL, ale ten není gangsta. Ten... Ale jako je to hodně konkrétní rap, tak bych ještě to nazval. Ještě Kasanova, no, takže taky hodně. No, taky konkretizuje. No, dobře. Ty vole, jak kdyby jsme měli IQ 160. Ne, skutečně. Ach jo, chce se mi příknout. Ty vole. Na zdraví, děkuju. Na zdraví. Tak jo, no, tak za mě prostě ideální kombinace, je na něm vidět, že prostě má nějaký vyskylení. Ty to říkáš tak po třetí. No, takže, tak nakonec teda. No tak to dokončí. Tak jsme se asi vyčerpali, že oba. Prostě tam jde to vyskylení. Dej to určitě follow. Barakuda má vyskylení. Sub, určitě like. Pokud se tě líbilo, líbilo. A čau. Čau.